Po středoškolských studiích prožitých v Lounech vystudoval farmacii, ale celý život se zcela věnoval uměleckým aktivitám. Hudbu studoval soukromně u Jindřicha Felda a Klementa Slavického, ale jako ke všem svým ostatním činnostem k ní přistupoval jako samouk. Skladatelské dílo není příliš rozsáhlé. Okolo 30 skladeb. Pozoruhodná je jeho kafkovská trilogie pro orchestr. Proměna, Zámek, Proces z let 1964 až 1969. Vytvořil i několik skladeb pro magnetofonový pás. Music for tape, které realizoval v pařížském studiu Acoustí. Jako malíř vytvořil stovky obrazů. Přátelil se s francouzským malířem Jeanem Dubuffetem, s nímž ho spojoval společný výtvarný názor ve stylizovaném naivismu a primitivismu, který je znám pod názvem Art Bri. Dubuffetovi věnoval jednu ze svých skladeb Dvojkoncert pro housle, violončelo a komorní orchestr Homage a Dubuffet. Jako herec byl proslulý zejména svými recesemi a kanadskými žertíky. Igor Chaun, Hvězdička 1963, filmový scénárista a režisér, je jeho synem.